Jeden moudrý člověk kdysi řekl, žádná kniha nemůže být tak špatná, aby nebyla zároveň i užitečná. Já jsem zvědavá, jakou knihu si vybere můj dnešní host a zároveň vás vítám u dnešního Čtení tě mění. Mára Holeček patří mezi nejúspěšnější horolezce současnosti. Zrealizoval více než 30 expedic do všech velehor světa. Jako první Čech v historii získal hlavní cenu prestižního ocenění Pilot's Door 2018. A kromě lezení i přednáší, píše do českých i zahraničních časopisů, natáčí dokumenty, pořádá kurzy a sem tam napíše nějakou tu knihu. Jak říká sám, spíš zleknutí. Ono se řekne drsný horolezec, jo, ale podívejte se, co mi Mára takhle jako přinesl. Rovnou to bylo první, jo. To bylo jsem každý. Každý. Ale to nevadí. Každopádně, když se řekne horolezec, tak nikdo by o tebe nečekal, že budeš nosit kytky, nikdo by o tebe třeba nečekal, že budeš číst, ale určitě máš taky nějakou knížku, která tě ovlivnila, že jo? Tak já začnu o ty kytky, jo. Tak jo, kytky začni. Já jdu sobeckou cestou, je to těžší, když můžu dát kytku. Takže samozřejmě, pro sebe. A když ještě někomu, ty jako prostě, když tady vlastně teďka máš čepku na hlavě jako blondýně, jo, ano, prostě, která tady, se na nás tak jako usmívá, tak samozřejmě mě to potěší. Jo. Ale jinak, co se týče té knížky, tak je zajímavý, že já jsem byl vždycky lempl, jo, jak ještě za studií, tak vlastně i potom, než jsem vůbec nastartoval nějakou jakoby touhu něco si přečíst. Asi přečíst. Přečíst, tak to bylo složitý. Já jsem za prvý jako hodně zadrhával, jako když jsem měl číst nahlas, to bylo strašný, to jsem se vždycky styděl a to vlastně platí do dnes. Je tam nějaká lehká úzk. Jo? Ale proto... jsem tam přečítáš, ne? Ze svých vlastních knih. Proto lezu, jako radši. Je to nicméně... jednodušší, musí se s někým bavit. No, přečítat z vlastních knih, no to je, jak naučil Dalibora Bída Housti, takže to není o tom, že bych byl asi nějaký velký pisatel a taky to ode mě podle mě to portfolio, nebo jak to nazvat, ty čtenáři to vlastně očekávají. To, no, oni mají tu blahosklonost, že jsem jenom horolezec, takže oni se diví, co vlastně tam se skupili. Dobře to napsal, že horolezec, je docela dobrý. ale se vrátím k tomu vlastně, k tomu ty otázce. Jo. To znamená, že já jsem začal číst až nějak vlastně výrazně později, to znamená, až třeba v 19 letech jsem najednou objevil, že to, co mi bylo lifrováno někdy, já jim třeba skrze krásnou literaturu, že to je dobrý. Že to je... Teď to objevíš znovu. Teda, jo? No, já už jsem asi doobjevoval, ale od té doby jsem začal číst a začalo mě to nějakým způsobem vtahovat do toho svého světa, vlastně i toho zmizelého, do těch příběhů, který vlastně nějakou totožnost, ať beru přes tu historii vlastně do současnosti, to má vždycky nějaký přesah, to co vlastně ta kniha dokáže vlastně nabídnout. To je jedna z věcí, která byla pro mě najednou objevení Ameriky. Ta kniha, která tě nějak zásadně ovlivnila, určitě jich bude víc. Ono, ale... jasně, tak jako ale musíme nějak vybrat, že? To bychom tady byli nějaký čas, ale vím, že si vzpomenu na jednu, která byla veskrze lidská, měla v sobě atmosféru takový až částečně ty eteričnosti a přesto to bylo vytvořené na reálných krocích. Jo? Mm-hmm. A vyberu si jedno človíčka, který se jmenoval Hermann Bull, narodil se v Salzburku a to, co vlastně předal tu svoji nějakou, vlastně tu životní svoji cestu do té písemní podoby a jmenovala se ta kniha Od Alp až po Himaláje. A tam je vlastně obsažený ten jeho životní běh, který mě nějakým způsobem se líbil tou svojí přirozeností, tou nenavoněností a takovou syrovostí, která vlastně odpovídá běžnému životu. Přesto takovýhle človíček vlastně z té šedi vlastně má tu svoji výjimečnost a ještě dokázal o tom mluvit strašně hezky. Mm-hmm. No a když teda píšeš ty svoje knížky, nějak sám sebe třeba... To je ona. Sám sebe třeba zastavuješ, říkáš, že to je třeba moc, nebo tady to přibarvím. Takhle, příběh samozřejmě musí mít nějaký základ. Základ to znamená, že se to odehrálo. To aby byl ale převypravitelný, nebo respektive poslouchatelný a čitelný, aby měl prostě ty atributy, tak ty samozřejmě nesmí se vynechat. A přitom vlastně nesmí to převážit nějakou rytmiku a rychlost. Že? Ale u té knížky tam především musí člověk na tu atmosféru vlastně toho ohromení. Vlastně to ohromení toho, že najednou mám jako zemi jako opravdu barev a
stínů, které nejsou srovnatelné s běžnou dostupností, co vidíme teďka okolo sebe, když vylezeme do panelákového okna v šestém patře, tak se rozhlídneme, tak to nemáme. Ale přesto ten svět je pořád jeden náš a tam leží.